Přátelé, já vás zdravím. Tak dneska si říkám, ty jsem ale vůl, to jsem vůl. Kdybych býval vsadil víc, tak jsem víc vyhrál. Jo, já dal jenom blbou stovku. Jo, takže mám 740. Protože ten fotbal dopad Salzburg, Altach 1-1, jo. A já jsem vsadil na remízu. Ty vole, já kdybych dal milion, tak jsem dneska šel pro 7 milionů 400 tisíc. No ale, protože jsem dal stovku, tak půjdu jenom pro kolik? Pro 740 káče. Ach jo, ach jo, ach jo. No ano. Co se dá robiť? Tak se mějte krásně. Přeju vám větší výhry, než to, co se povedlo teďka mně. Čau.